Když poprvé spustíme klasickou verzi aplikace Microsoft Whiteboard pro Windows, tak vás vyzve k tomu, abyste se přihlásili pomocí svého Microsoft účtu. Pokud máte na škole Microsoft Office 365, tak je určitě lepší využít ten školní účet, protože můžete to mít synchronizované potom s tou online verzí. No a také se to hodí, když chcete nějakým způsobem spolupracovat s ostatními. Takže já dám přihlásit se a použiju svůj školní účet. Vyberu tedy, že chci pracovní nebo školní účet. No a po přihlášení vás to ještě vyzve k odsouhlasení několika podmínek a potom vlastně vidíte, že v tom Microsoft Whiteboard vás přivítá takový průvodce, který vám zdůrazní tu důležitou věc, že můžete opravdu tu aplikaci použít i k online spolupráci s ostatními, že tady je nějaká ikona pro vytvoření nové tabule. No a tady dole je klasická taková nástrojová lišta. Takže když třeba vytvoříme novou tabuli, tak můžete vybrat buď z nějaké předvolené šablony. Není to úplně marné a některé ty šablony třeba budou pro vás užitečné. A nebo prostě kliknete a můžete rovnou pracovat tak, jako by to byla klasická tabule, kde tedy můžete kreslit, můžete používat další nástroje, které znáte třeba z ostatních podobných programů, třeba ze smart notebooku. Takže tohle asi není potřeba nějak speciálně vysvětlovat. Vidíte, že tady mám třeba další takové nástroje, jako je pravítko, na které jste zvyklí. No a taky je tady samozřejmě možnost vrátit se třeba o krok zpět. Když kliknete pravým tlačítkem někde na ploše, tak můžete vkládat ze schránky obsah, můžete přidat nějaký obrázek, můžete přidat poznámku, to je docela praktické. A zase funguje to stejně jako ve všech těchto ostatních programech. A můžete přidávat dokonce i PDF. To je zase výborná věc třeba k anotaci, k nějakým pracovním listům, k elektronickým učebnicím a tak dále. Je tady toho víc, a určitě to prozkoumejte, podívejte se na to. Stačí kliknout tím pravým tlačítkem. No a vpravo nahoře můžete ještě měnit různě vlastnosti té tabule. Můžete to plátno celé vymazat. Plátno, řekněme, že to je celá ta tabule vlastně. Můžete exportovat, můžete to přidat přímo do Teamsu nebo do OneNote. Zkrátka, je tady možné dělat spoustu dalších, nebo objevit spoustu nových funkcí. No a tady je potom možnost přizvat další uživatele. Takže třeba můžete přidat kolegu nebo studenta. Zase je to velice jednoduché.